víme, jestli jsme šli horolezčit nebo jezdit na kole. Tak by to taky šlo, víte, tady tu. No, no, vole, ale jednou. Tak jdeme se pívat po trailíku. No, kdybys byl trošku jako, co k čemu, víte, tak si to tady dropneš a dopadneš tamhle, no, ale Yeti to vlastně tě zachrání tady na tu sem. Tady když to rozjede právě, tak ti to zachrání sem. Tady jako, vole, jestli se to rozjede, tak jako tamhle bych vyslala i z toho pařížku, vole, tam je jako pěkný. Tady, ne, ten vyjede všude, nebo ho uběde. Ten pařížek podle mě už nefunguje, jako pařížek. A museli jsme přijet z hora, aby jsme si s Martinem trošku projeli. My jsme se neflákali, jak jsme vzali normální kola a je to těžký tlačit prý. Takže zeptáme se Martina, jaké z toho má pocity? Mě se chce blejt. Neboj, pak si půjdeme spravit chuť na elektru. Tak my jedeme dolů, jo? Tak bacha na nás. Yes.